Channel switched. Jo, musíš, že nahráváš, ty kokot. Do piči. Queen Lipolsk, do piči. Cej, tohle už sám vyzmrdí zajebaní. Si pro kuličky s Mikem a mrdám na to. Pro čupačups, more. A on, nechci kokot. No, že jsme byli, já nemám hledat, mane, mám piči cigány vás. Že zase jsme prehráli, zase na první slou s kokotmi. Na piči. Piči server ukradlo. Pokutí prsten, to jsou smadný. Má falný brucho, ne. A on napíše, že Gogovina a Miko napíše, nepíš ty kokot. Ticho, buc. Mare, zas 3 hodiny jsou už. Net, jsem tu. Ne, pojď po 5, ne, to dáme lepší, ne, nebo co? Poslední, 3, já jdu spát. Dobre, zase mám kvůli redeemu prehry. Spát, spát. Je to vždycky mojí svoje na redeemu, vždycky kvůli redeemu. A ready permanent ban. Podíváme se na shifter.eu. To je hledat. Však hledáme, debu. Chý mi to. Jak odjepal. A on napísal, že je GKB, a on nepíš kokot. Jaký najebány bol. Proč takový nuly nás dali do piči? Ale já jsem hrál dobře a vy nuly vyjebaný. Však celé jsem dotáhal sám, more. Tej, CTA. Čo? Čo? Dobre, mám 40. Zapím mozilu a spojení přežu všechno. Přežu všechno. Hej, hoši, nic proti, ale máme 308. Já mám... Do piči, enemy to zrovna dalo, když jsem nechtěl. Keď bude taká mapa, zobrejte to tu AWP, čo je. Tvoje nadrým takovou mu tam, že? Jo, mole, pijak, pojď ma jeba do věcí. Germán, no dobré, dávám surrender, co by pičo, mole. Surrender. Surrender. Hej, tak to je moc, oni mají 2500 versus bodů. A čo se hrát? Já mám kolik, podívej. Anthrax. Není to ten Čech vyjebaný nebo Slovák? Ty máš Antrax. 98 nebo 96. Lidi máš 38, more, to radši ani nehovorí. A jsem nehrál rok, Sula. Ty čo komuš? Veď jsem tu jdu dělat kličky s Míkem.